Lucka je doma expert na objednávání taxíku. Welcome to Thailand. Je to na takový hoře nahoře, tak tahle helma, to seš úplnej blázínek. Ty kravaty tady řvou, tam kde vám to zlítne, tam se lítat může. Thajský kinedrill, tam všechny své přítelkyně rozsekal na skutru. Zastavili jsme u sloníků, ale přiznejte sami, tohle to je pecka. Čau tady Dave, vítám vás v dalšího videa. S Luckou jsme utekli z Bangkoku a rozhodli jsme se, že chceme z toho Thajska vidět víc než jenom hlavní město a proto jsme se rozhodli, že budeme cestovat dál. Teďko jsme se přesunuli na Phuket, máme v plánu ještě další různý ostrovy, co chceme navštívit a ukázat vám z toho Thajska co možná nejvíc. Co mě na tomhle ubytku nejvíc baví je, že si vyjdete také na terásku a můžete rovnou z terásky do bazénu, který vede potom tamhle dál do té společné části. To je nejvíc. Lucka je doma expert na objednávání taxíku. Objedná taxík a čumte kam lezem. A jdeme 5 minut, tak jo. Jsi objednal autobus zase. Stálo nejvíc. Máme to hezký, ale. Nejlepší to je objednávat si na té Grab aplikaci. Grab aplikace. Něco jako u nás Uber nebo Bolt. A tam si zadáte prostě kam chcete jet a ukáže vám to ceny, kdo pro vás přijede čím. A jediný co, tak tam není ten tuk-tuk. A tady na Phuketu vůbec nejsou tuk-tuky. To nás trošku mrzí, ale zase na druhou stranu ta aplikace je tak skvělá, že si objednáte taxík a jedete prostě do dávce. Která má Versace design. Luxury life, no. Jsem ti vzal limuzínu. Jedeme si teďko půjčit skútr, aby jsme byli nezávislí a mohli jsme si jezdit všude po ostrově, kam se nám jenom bude chtít. V Bangkoku jsme to nechtěli dělat, protože tam to bylo trošičku hubu. Já se modlím, že letos mě David nevyklopí na štěrku a nebudu mít sedřenou kůži. Jak už jsem zmiňoval v jednom podcastu, já jsem všechny svoje přítelkyně rozsekal na skútru. Svoji bývalou přítelkyni a i Lucku. Takže zdravím Market, moc se omlouvám. Chudák si ji zřídila mě taky, já si mě úplně tekla krev na celou úplně nohu, celou nohu a celý takhle loket a David byl v pohodě. No. Víš, co nejvíc vtip, že když jsem se v Řecku rozsekal s Marketou tenkrát, tak ta byla taky úplně zřízená, já byl mega v pohodě. A ty jsi byl v pohodě, my holky to vždycky vychytáme. No nic, jedem pro skútr. Jsme u někoho na zahradě teď, nebo co? Jako jestli něco na Thajsku miluju, tak je to jejich cable management. Nebo celkově na Asii. Ale to není slyšet, ale normálně tady dělá takhle, jak to jakoby tam něco se děje, tak to normálně slyšíte. Teď to měl za chvilku úplně jako explodovat. Já si stěžoval u sebe ve studiu, že tam mám chaos v kabelech, které mě to uklidňuje normálně, když to vidím. Americká kára. Ahoj, ty jsi starý už, ty takový starý už. Děkuji, malé dne. Hello, it's possible to rent a scooter? Yes, you can. We have scooter, but now we have... Yeah, okay, we will wait 10 minutes, yeah? Se líbí, že týpek má přítele na telefonu, protože asi neumí anglicky. Tak se tady domluváme ještě přes telefon s nějakým jeho bosem. To je jedna z věcí, která mě na Thajsku trošku štve, že hrozně málo tady umějí anglicky. Tím, že vlastně jsme v Thajsku, což je mega turistická destinace, tak už bych čekal, že anglicky umět budou, ale zatím máme takovou zkušenost, že je to trošku potíž s nima se na něčem domluvit. Ne, že bych teda já vyloženě jako by byl mistr v angličtině, ale je to těžší. Co jsme se dozvěděli? Že máme počkat 10 minut, ale ty helmy vypadají super. Tak já jsem se tady obhájil tuhletu bestii žlutou. Tím, že jsem žlutý, tak jsem chtěl žlutou bestii. Lucka chtěla tuhletu vintage srandu, ale tu jsme měli na Bali a to je hrozně slabá sračka. Ale na Bali jsme neměli tuhle hezkou. No to ne, ale je to slabá sračka. A hlavně i týpek nám doporučil, že si máme vzít tuhletu, která je silnější tím, že vlastně pojedeme ve dvou. Že máme tuhletu žlutou bestii. Tak tahle helma, to seš úplnej blázínek. S Luckou jsme takticky vybírali helmy, které nejsou vyloženě přes uši, protože na Bali měla Lucka nějakou infekci z té helmy, co si tam půjčila. Měla třeba takovýhle ucho červený. Ale to? For you is okay or this one? I want this one, it's better. Takhle, jakoby když se vysekáme, tak nám tahle helma je docela k hovnu, že je lepší mít tu, ale tak, nedá se svítit. A teď jedeme tamhle nahoru na Big Budhu. Já jsem úplně zapomněl, jak hrozně mě na těchhle dovolených Asii baví vlastně řídit ten skútr. Je to úplně vibe, no, je to takový, že se cítíte taky free na tím motorce, že jo? Je to tak, no. Ne, že by mě teda bavilo vždycky tam každou holku vyklopit na tom skútru, ale... Já každou. Ale hrozně mě to baví. Těšil jsem se na to. Motá se mi hlava, tak jsem si dal kokos. A skoro se celý jsem ho Davidovi vypila, viď? Já už chci na jogu, kdy mě vezmeš na jogu, lásko? Nikdy
No, takže jsem zapomněla doma tu sukni, co jsem si chtěla vzít sebou, takovou jenom přeházovačku, takže budu takhle hezká. Jsi musela koupit novej drip, no? 150 bátů stála sukni pěkně. Jaká jsem kočka, hlavně ty, že můžeš mít kraťasy, ne? Já můžu mít kraťasy, jediný co, tak vždycky musíte mít zahalený ramena, takže moje tričko sleštílko neprošlo úplně, takže jsem se musela převlíct. Já hlavně mám takovou velkou sukni, kterou jsem si zakrala, je úplně skladná do kabelky a zapomněla jsem si. A zpívají tady cikády. Jinak jedna z mála atrakcí, které jsou zadarmo v Tajsku, na což úplně nejsme zvyklí, tady vždycky platíte nějaký vstup do těch chrámů a tak. Tak vyhaslíš ten šátek tady, no. Ty krávy tady řvou? Ne, a co to je? To je nějaký systém tady, alarm. Ty jo, tak tohle je docela děsivý. Jestli mi to někdy slušelo, tak teď. Je to dobrý. Nádhera teda. Líbí se mi, jak tomu Budhovi vedou takhle majestátní schody vlastně s drakama po stranách. Moc hezký to je, celý bílý. A nádherný výhled, vlastně je to na takový hoře nahoře, kam musíte dojet. Ale oproti Bali ta cesta nahoru, normálně nádherná silnice, dalo se to. Jo, jde vidět, že jsou trošičku dál v tomhle tom, no. Bali je ještě furt džunglička. Proto srovnáváme s tím Bali, protože je to svým způsobem hrozně podobná země, Indonésie a Thajsko, a zároveň hrozně odlišná. A hlavně já přemýšlím, jestli pojedu teďka do Thajska, anebo na Bali. Můžeme pak udělat srovnání. Dobře, každá země má vždycky své plusy a mínusy samozřejmě. Tak a jsme tady, nádhera. Tak Big Buddha je ještě takový nedostavěný, jak se můžete podívat. Jsou tady věci, které ještě potřebuji dodělat, ale zatím to vypadá moc hezky. Tam ještě leží nějaký budhové, které jsou položený, že ještě nejsou dodělaný. To je víc budhů. Takže klasicky rozestavěný. Prostě čím víc budha, tím víc Thajsko. To by se líbilo Ivanovi, ten má vlastně budhu v tom podcastu, ne? Ježiš, přivezeme mu nějakou budhu, nějaký budhu malý. Tyhle, ten má největšího budhu, co je v Česku, podle mě. Tomu by nestačilo nějaký to. 300 000 podle mě. Hele, monkey. Šahat na opičky se tady píše. My už víme ze zkušenosti, že na ně šahat nebudeme. Si vzpomínám, jestli si vzpomínáte i vy, kdo jste viděli vlogy z Bali, tak mě tam také rvala za kalhoty. By bylo jako stop, kdyby na tebe vyskočil. Z tebe, ale. Skoč na ní, skoč na ní. Zastavili jsme u sloníků, moje nejoblíbenější zvíře. Jediné, co nás prostě mrzí, je to, že z nich tady dělají atrakci, jako všude v Ázii. Dřív bychom s Luckou ho normálně třeba nakrmili nebo se s nimi vyfotili, ale nechcem to podporovat, takže jsme se fakt jenom zastavili, protože mám fakt rád. Ale najdeme nějaký jiný místo, kde jsou vyloženě zachráněný a nedělej z nich atrakci, abyste se s nima fotili, mili je a krmili. A ono to spíš nejde, spíš, že jsou přivázaný a jsou třeba na takovémhle. Nemají prostě svůj vlastní prostor. Tak jako kdyby jsme měli v obýváku toho slona. On se nemůže hnout prostě. To je hrozný, co? Tady nechce být jeden. Naprosto chápu, proč Asiati u nás jsou úplně jako vyřízený z našich kostelů, katedrál a chrámů, protože jakoby naše náboženství vypadá vizuálně úplně jinak než právě v Asii. A my s Luckou jsme úplně vystřelený z toho, jak vypadají přesně ty jejich chrámy buddhistický. Lucka řekla takovou funny věc, že buddhismus je nejhezčí, jak jsi říkala? To je nejhezčí náboženství. Jo, že je to nejhezčí náboženství. Jako ty chrámy, to je extrém. Po mně to je taky nejbližší asi ze všech, kdyby si musela vybrat. Když bys musela něco věřit, tak v buddhu. Já jsem si dávala 7 minutes meditation v paní na té hoře, mezi tím, co natáčel. Jo, Lucka je hrozně na tyhle věci, já tam prostě točím, fotím a Lucka tam z ničeho nic medituje s nějakou paní a já úplně, OK. Nemáme tu helmu ani jeden den a já už mám vyrážku tady z toho poutka. Z té helmy. Jdeme koupit novou helmu, lásku. A jak si říká, pod svícnem je největší tma, takže já jdu dronovat přímo před tím chrámem. Mám takovou filozofii, tam, kde vám to vzlítne, tam se lítat může. Možná to mám jenom kouslí, protože to byly jaký potvorky, uvidíme. Jakože tohle před náma je asi nejhezčí jako ten chrám, co jsem kde viděla. A letíme. Take off. Důležitá věc, nikdy nezapomeňte to stříkátko na komáry. My jsme si mysleli, že je nebudeme potřebovat teďka tenhle den, ale musíme. I teďka štipou, hajzlové. Musím potvrdit, tady hrozně podali tyhle do toho roztehem. Máme normálně zmrzlinu a tu zmrzlinu držíš ty, jakoby. Koukej, to je ryba, ne? Lucka mě naučila pít maču, takže mě začaly chutnat všechny věci, co jsou spojený s mačou. A to jí piju třeba 3 roky. No. Já jsem byl vždycky jako na kafe, ale... To je taková sušenka, úplně měkká. Mňam, jo, tak to je bomba.
Dneska nás čeká výlet lodí, turistická atrakce jako prase, tady hromada lidí, dostali jsme doma také samolepky, aby nás poznali. Ty jsi to dal na mobil a já jsem si to musel dát na tílko, protože mi to krásně ladí s logem Lipu. Takže dneska výlet lodí. Je třeba 50 lidí. Jo, je tady nesmysl lidí, no. Jsme si vybrali dementně nějakou cestovku a já vám ukážu pro představu, jo. Spíš jsme jakoby nechtěli vymýšlet nic šíleného a prostě jsme si vzali zájezd, který jsme viděli na hotelu a chceme spíš odpočívat na tyhle dovče, viď? Je to tak. Dostali jsme tady sladkosti na uvítanou, je tady třeba thajský Oreo, takže vám dám taste test thajského Orea. Je to nějaký fejkový Oreo, že? Nic jiného kýdlu tady nemají, takže thajský Oreo musí stačit, protože vzhledem k tomu, že pojedeme na lodi a potom z té lodi pojedeme kánojema v nějakých jeskyních a vy víte, že já po každý, co vlezu na loď, tak bleju, tak si nechci dávat Kinedril nálečný žaludek, takže něco sníst musím. Kánojky budou v pohodě, to se nebude houpat. A jenom jediný, z čeho mám strach, je loď, protože naposled, co jsem se v Americe poblil na žraloky, tak si musím dávat prostě pozor. No. Tohle bude velká, taková ta turistická, že si myslím, že by to nemuselo tak houpat. Proti těch speedboaty jsou horší, no. Takže tak. Tak jo, thajský Kinedril, tak jsem na to zvědavý. A kombinace kafe a Kinedrilu amerického nezabrala, tak uvidíme, jak na tom bude thajský Oreo a thajský Kinedril. Pojď to na ně Oreo, to vůbec nechutná ani jakože ani z 1% jak Oreo. Já už Oreo hrozně dlouho neměl, takže soudit nebudu. Ale vypadá to jako Oreo. Ty vole, co jsme si to vybrali za cestu. Tady jsou německý důchodci všude, ty vole, se poseru. Nevím proč, ale ten autobus vypadá, jak kdybychom jeli do vězení normálně. Tak je to dobrý, do vězení nás neodvezli, ale k lodi. Cílem vlastně je vidět dneska takovýto thajsko z katalogu. Takový to, když jdete do cestovní kanceláře, vidíte thajsko, tak přesně to chceme dneska vidět. Já vám to pak ukážu, tenhle tak. Jo, jo. Samozřejmě jsme se namotali hrozně hned na hotelu, aby jsme to nemuseli vůbec řešit a jdeme na takovou jako větší loď, řekněme. Nakonec tady nikdy nevidím ty německý důchodce, takže s Němcem asi nejedem dneska. Jako kdyby jsme jeli jenom tahle parta, tak je to super, protože nás je třeba 15-20. To je v pohodě, no. Tak uvidíme. Označkovaný jsme, jak už jsem zmiňoval, takže všichni tady vždycky když řvou tak, blue circle, red circle, mají tady nové poznávací znamení. Každopádně pro ty, co to nechtějí prostě vymýšlet, si myslím, že tady ten výlet nebude špatný. Jestli jste konečně jakoby odpočil. Bacha na hlavu, jo? Thank you. Už se tady vybírám. Ty červený jsou hezčí než ty oranžový. Mě ta paní asi v tom habitu zabije, protože já se teďka jdu sundat košile, tam mám jenom plavky, jdu si vzít rychle tu vestu. Ona opět v habitu zapalená a já. Dneska jsem to doma sladil. Nejenom, že patříme do červený party, ale červená kšiltovka, dostali jsme i červený vesty. Tak se mi to líbí. Ty jsem nám vyprosila ty červený, prosím tě. Jo. Jsi věděla, že jsi červenou. A zabrali jsme si záď. Všichni se nahrnuli dopředu, tak doufám, že jsme to vychytali tím, že jsme tady zádu. Všichni ostatní mají oranžové vesty. Ha. On jí podával a já. No abych chtěla tu červenou. A pro něj taky a on. Vesty jsme nakonec měli jenom na vyplutí, takže je asi nepotřebujeme teďko a jde se chálovat. Máme tady nudle s vajíčkem, pak tady taky bez masa zábytky, ideální. A pak tady máme ananas. A já jako maso jím, abyste nemysleli, ale jsem vybíravá. Já normálně tady každý den jím krevety, jakože každý den. Tím, že v Praze toho tolik jako ti nejím, tak tady si užívám to, že je to čerstvý a dneska to bude asi první den, co krevety nemám. To je ono. To bylo Jdeme losovat kapitána, který nás poveze. Kapitáno! Kapitáno! Saar! Hello! Tak tenhle ten borec se o nás dneska bude starat. Jedeme do jeskyně a na spoustu mega zajímavých míst, takže jsem zvědavý. Update, furt jsem se nepoblil, jedeme tak hodinku na lodi a je to dobrý. Tenhle lodě je naštěstí friendly pro lidi, co je špatně na lodi, takže v pohodě. Made a monkey! Těším se. Co to cigáro, mladej? I can do big camera? Big camera, good. Welcome to Thailand. Do you like Thai man? Thai man. Jinak máme tady týpečka a jedeme do naší první jeskyně, kam se jdeme podívat. This is water level. Není to hluboký. It's not deep, right? No, not at all. This is water level. Easy. Yeah. Later it will be dry here. In another half an hour, no water. Wow. No water. No water at all. So we go inside. Tak teď je přesně moment, kdy musíme ležet. Kameru budeme muset dát takhle. Ty krávo.
Let's go. Máme jsme jeli v jeskyně, museli jsme si takhle lehnout, aby jsme vůbec mohli projet. Tady na tohle krásné místo. A já už jsem si lehnul, tak už asi ležet zůstanu. Měli bychom tady být potichu, ale stejně tady nějaký týpek něco říká, takže já taky něco řeknu. Když se vás baví tyhle ty videjka, budu moc rád, když tady necháte subscribe a budete odebírat na ten kanál, ať nám tady roste co možná nejvíc. A like, to vás baví dnešní videjko. Díky moc. Tamhle jsou normálně plavající stromy. Mají kořeny až nad vodou. Tady ukázka stromu, co má kořeny venku. Týpek se tady zasekl na pevnině, takže než nás vytáhne, tak mám pro vás takový zajímavý info, který mě docela překvapilo. Tím, že jsme vlastně jeli tou jeskyní a museli jsme si na mé lehnout, aby jsme se vůbec dostali dovnitř, tak tenhle ten moment je jenom v určitou část dne. Víceméně tady potom je moment, kdy ta voda je tady třeba o 4-5 metrů vejš, proto třeba jdou vidět stromy, které mají normálně venku kořeny, a do té jeskyně se vlastně nedá vplout, protože ta díra není vidět. Říkal nám, že pokud neumíme zadržet dech aspoň 10 minut, tak se sem prostě dá dostat jenom v určitou část dne. To je hustý. A občas prej se tam nedá věc vůbec. Když je třeba jako dlouhodobě vyšší hladina oceánu. Plachtíme dál. James Bond. Teď sledujte tu akci. It's okay. A Lucku jsem tam nechal. Oh, teď jsem se vám tady rozsekal. Dorazili jsme na další ostrůvek, který by se měl jmenovat James Bond Island. A trošku se bojím, že tady bude nesmysl turistů, že se to jmenuje James Bond Island. Tak uvidíme, jak to vypadat. Ale zatím teda máme super vibe z toho výletu. Myslím si, že to bude hrozný. Vlastně na začátku tam bylo sice hodně lidí, ale nakonec jsme ve skupince asi 20 a je to mega příjemný. Tam. Je to dobré. Prý nás tady budou hrozně navádět na to, aby jsme si koupili jejich perly. Ale máme naštěstí na lodi týpka, který nám řekl, hele, budou zkoušet všechno na vás, že jsou praví. Ale prej jsou prostě vždycky plastový. Tak jsem se bál zbytečně, já jsem viděl takový ty TikToky, které je prostě hromada lidí u tohohle šutru, což je podle mě jako nejznámější věc tady v Thajsku. Vždycky na všech takových těch cestovatelských katalozích vidíte přesně tohleto, že to je ten goal, co máte tady v Thajsku vidět. A dneska jsme to vychytali, že je tady jenom tolik lidí. 16.30. Je 16.13. Já jsem se bála, že když půjdeme odpoledne, že tady bude mega lidí, protože na TikToku bylo, ať si dáte jako raní ten výlet, ale naopak tady je teďka málo lidí, takže pohoda, všichni asi zjí ráno. Jsem toho týpka vystřídal a dávám tady Lucce romantickou projížďku po Thajsku. Snad někam dojedem. Co je, nevěříš mi? No, na tu pláž říkal. Na pláž chceš? A to mi říkal, že prý nemůžem, ale. Kdyby si poslouchal, nemůžeš tam plavat. Aha. Můžeš tam pédlovat. Tak jedem, tak pádlem. Tak jsem Lucku dovezl úspěšně na pevninu, sám tomu nevěřím. Takže karta se obrátila, Lucka řekla, že to chce taky zkusit, já jsem ji nenutil. Já jsem chtěla sama. Jsem zvědavý, jestli nás dostane zpátky na loď. Já taky. To už tě bolí ruce? Ne, nebolí. To je pohoda. Jo, ani nic neříká, normálně jí to baví. Jedu, veď. Docela i rovně až na teď. Ah, thank you. Wow, tak přece jenom mám krevety. Tak jo, počkej. No, rovnou mi je tady přidej, to je vončo. Starý dobrý Watch More Sunsets. The Netflix. Netflix. Everyone look at the sunset. Dneska jsme se s Luckou přesunuli do Krabi. Phuket byl v podstatě takové, já jsem tomu říkal, Egypt v Asii. A tady už to vypadá mnohem líp. Máme takový jako resort, kde jsou všude zahrady, všude palmy, stromy a budeme mít svůj vlastní chatku údajně. S výhledem na bazén. Tak jsem zvědavý, jaký to bude, jak to vypadat. Jako výhled, lásko? Damn. Tak tohle je lepší jak Phuket. Jasně. Cedulku, když nás přiřazovali k taxíku. Ukaž, co tam bylo vlastně. KBAN. To je jak Ivan. Ivan. Kid Ivan. Musím říct, že tohle je asi nejhezčí ubytování, na který jsem kdy v životě byl v Asii obecně. Ať už jde o Sri Lanku, Bali nebo Thajsko, tak já vám nechám tady odkaz na to ubytování, když budete někdy plánovat cestu do Thajska.
konkrétně do Krabi, tak tohle to je úplná bomba. Vlastně celý ten areál, kde teďko jsme, je vlastně takhle protkaný takovýma cestičkama, který různě vedou mezi těma chajdama. Těma cestičkama se dostanete i k bazénu a potom úplně dole máte lobby a restauraci a je to vlastně celý v takový džungli, že všude okolo nás jsou prostě úplně nádherný palmy, příroda. Včera, když jsme šli, tak dokonce na nás vyskočila opice, takže fakt top. Tohle je fakt super, z toho mám radost, protože ubytko, který jsme měli na Phuketu, nebylo nic moc. Ale přiznejte sami, že tohle to je pecka. Dneska jsme si s Luckou přivstali a v bazénu ještě nikdo není. Ideál. Už chápu proč, tady jsou flašky, že asi byla nějaká kalbička lehčí. Naše dovolená, kdybychom zase nenašli nějaký gym. Tentokrát to máme ale obzvláštněný tím, že tam doběhneme. Jdeme na to. Kráček a půl, tak bych měla zvládnout a začínám běhat. Přesně tak, Lucka začíná, takže určuješ tempo. Jo, už běžíme. Už jo. No. Jako prý to tempo má být takový, abyste si zvládli povídat. Aby jo, to bylo jo. Jako nenáročný. Tak my pokecáme a vidíme se v gymu. Je trošku debilní, že cesta bude takováhle cca. Tady byla překážková dráha. Tyba, to je fakt ninja faktor tady trochu. Řekla, jestli mám povídat o tím, co si toho moc neřekli. Tak ty běžíš vepředu. Normálně jak v tom fitku bylo trošičku méně světlo, když tak jsme vyšli ven, on mám brejle, tak normálně teď jsem Vietnamec. Oh yeah. Už jsem celý Vietnamec. Oh yeah. A já jsem se zavřel na pošťáka dneska, protože jsem věděla, že bude slunce. A takhle, jakoby já neběhám ani za normálního počasí, jo? No jinak dali jsme 2 hodinky trénink, byli jsme úplně nahecovaný, protože jsme 3-4 dny necvičili, tak jsme měli úplně mega energii. A jak říká Sergej, cítím se teď jak milion hotovostí v 5000ovkách. Nevoznačené bankovky. Ale taky běžíme zpátky, ne? Ty krávo, vietnamský běh, si musím kšiltovku, no jak musím dát tenhle, abych něco viděl. Pošťák běží! Tak jsme to dali. Nakonec to byly do toho gymu 2 kiláky, takže 4 kiláky jak nic. Jo, já pěkně, nebudu pěkně. Komentovat jak nic, tak chci tam. Chce běžet půl maraton v květnu, já bych chtěl dát možná i celý, takže musíme jako běhat. Musíme naběhat co nejvíc kiláčků, ať jsou na to ty nohy zvyklí. Jako tenhle ten hotel, nebo ten resort, kde jsme, to je brutál. To je fakt bomba. To vám 100% doporučujeme, protože tady cítíte jak v džungli. Když jsme vyběhli ven, tak tam byla klasická ulice se stánkama a tak dále, ale tady jste jak na prostě ostrově úplně, viď? Je to brutální, no. Když to srovnám s tím Phuketem, kde jsme byli předtím, tak tohle to je fakt jako... Akorát tady asi nebudeme nic moc dělat. To asi ne, no, budeme tady možná tak jenom běhat a cvičit. Protože jsme vám v podstatě jakoby tímhletím segmentem ukázali všechno, co jsme tady dělali tou dobu. Jo, protože si chcem taky konečně někdy odpočinout. Vždycky dáváme ty dovolený takový hodně nabitý a tentokrát jsme řekli, že trošku zpomalíme a zbijeme baterky. No, jak se to vezme? Zdravíme, takže já jsem vybitá. Zdravíme Štěpána, ten na Madejře dal nejlepší Insta stories a napsal tam po dovolený s Davidem Lou, budu potřebovat dovolenou. Od té doby si z toho dělám mega srandu, že s náma je to občas trošku intenzivní, ne každý to úplně zvládá. No proto my bychom třeba nemohli jet jako 2 páry. Buď už jsme byli mega nasraný, že tam ty nic nedělají a nejdu s náma a tam ty by byly mega nasraný na nás, že my nic jsem dělal. Ano, budeme navždy sami. Umřeme sami vedle sebe v hrobě. To zní fajn. U velkého bazénu už nebylo místo, takže zbylo na nás místo jenom tohohle malinkýho. Chtěl bych moc poděkovat za support Jim Beamu. I přesto, že jsem v Thajsku a přece jenom máte vždycky nějaký váhový limit, tak tentokrát normálně z Turkish Airlines nám povolili 30 kilo. A to bylo poprvé, co jsem žádný extra těla nepotřeboval, protože jediný, co mám s sebou, jsou plavky, pár triček, protože jsem s sebou vzal veškerý supplementy od Jim Beamu. Tohle to, co držím v ruce, je úplná bomba v tom, že je to ready to drink a vlastně nemusíte udělat vůbec nic pro to, abyste si dali proteinový shake. Takže to jako po tréninku se bouchnu.
a pak jdu konečně do bazénu. Slovej kód LU5 na 5% slevu platí neustále. Tím, že samozřejmě tam máte takovouhle menší slevičku, tak podporujete tuhle tvorbu, aby mohla fungovat dál. Tohle doporučuji, vanilka, strašně dobře to chutná. A jak říkám, nemusíte udělat vůbec nic, jenom vypijete a máte shake. To je pohoda, tomu říkám odměna po workoutu a běhu. Nejhorší na tom je, že ta nejzábavnější část dne je vlastně za náma. Teď, že jako jsme na dovolený, tak už vlastně jenom válíme a jsem si řekl, že už žádný výlet lodí, ono to je hrozně intenzivní a hrozně vyčerpávající. A my ještě máme jeden let, to bude do Bangkoku zpátky a pak to budem další dny. Jo, pak až do Prahy, je tam minus 11 stupňů teď, takže se stěžujeme na vedro a pak zhebnem. Řekla jsem noc spice, tak uvidíme, jestli to bude spice jako včera. No, krevetky, hezky hodně. Jinak ta polívka je výborná, ale ty krevety si nemusí. Umlí pro mě. Jinak nezbyly tady židličky, takže já tady na stole musím sedět. A je pompa, jak jsme máme výhled tady do džungla. Pak jako zase novej hotel. Tady je stín, jak jsou tady ty stromy, tak je to takový příjemný. Až to má ty pavouky, no. Ale veverky tady běhají. Vše tady mohly být opice. To by bylo úplně jako, že... To tady jednu jsme viděli přece už. Jednu, ale možná to byla ta veverka nakonec. Tahle dovolená byla fakt jako jedna z prvních, co jsme s Luckou také zažili, kam jsem si netahal skejta. Řekl jsem si, že si od toho chci fakt odpočinout. A uvědomil jsem si, že ta pauza mi mega prospěla, protože mi to mega chybí. Když vidím teď na Instagramu své kámoše, jak jezdí v Praze nebo ve světě, tak se nemůžu dočkat, až budu v Praze budu jezdit. Takže tak no, tohle bylo z naší dovolený všechno. Tady vám vyskočí video z Bangkoku, město, kam jsem přiletěl jako poprvé. A tam jsem si uvědomil tak jednu věc, že jsem extrémně městský typ. Je to asi tím věkem logicky, ale tím, že nás se tam fakt bavilo, tak jsme se i s Luckou rozhodli, že tady odsaď z Krabi poletíme na posledních pár dní právě ještě do Bangkoku, tady v Thajsku. Takže možná bude videjko ještě z Bangkoku. A jestli ne, tak se vidíme v Praze. A jestli ani tam ne, tak se aspoň mějte nejlíp a nezapomeňte tady nechat subscribe, protože víc jak polovina z vás stále nemá zaškrtnutý tlačítko odběru, což mě hrozně mrzí. No way out for me, they always told me I'm the wave, like I'm way out, and see I know some real ones turn state, ain't no way I could be, out here living like a villain, only way up for me, moving at the